Vítejte zpátky na WordCampu 2021, tentokrát online. Dalším řečníkem je Honza Tichý, který nám poví o příležitostech a výzvách nových Google Analytics. Máme taky happiness bar, takže kdo má nějaký technický WordPressový dotaz, kdykoliv v průběhu WordCampu, můžete skočit do happiness baru. Také existují stánky sponzorů. Online je máme v sekci Expo. A jsou tam určitě speciální nabídky jejich a soutěže, takže je určitě zajímavé se tam taky stavit. Sponzorům moc děkujeme, bez nich by to nešlo. Pokud máte dotaz, můžete ho napsat do slajdu. Ty dotazy, které ze slajdu nestihneme po přednášce probrat, můžete probrat přímo s řečníkem Sessions Foyer. Honza je spoluvlastník digitální agentury Taste a v onlineu se pohybuje už velmi dlouho. Specializuje se na technické části online marketingu. Honzu taky můžete znát ze školení Google Analytics. A dnes nám poví o tom, jaký jsou novinky ohledně GAček 4. Tak, můžeme jít na to. Dobrý den, moje jméno je Honza Tichý a dneska tady budu něco říkat o tom, kam se ubírá webová analytika, kam se ubírají Google Analytics a co to pak znamená možná i pro WordPressáře. Jsem z agentury Taste, která se zabývá online marketingem, digitálem a právě analytikou a datama. To, co je ta základní zpráva, to základní sdělení, který už jste asi někde postřeli, že existuje nová verze Google Analytics, Google Analytics verze 4. Možná je dobrý to na začátek jenom hrozně rychle zasadit do nějakého kontextu, kde se pohybujeme. Google Analytics existují pod jménem Google Analytics ve vlastnictví Google a takhle uvolněný ven pro všechny už od roku 2005. Za těch posledních x let prodělali několik generačních změn, obměn. Tady ta historická verze existovala prvních zhruba 7 let, poté Google ji vlastně kompletně předělal, protože zjistil, že úplně příliš jednoduchá, nebyla úplně užitečná pro ty use case, které jsme potřebovali, takže představili pak něco, čemu říkají Universal Analytics. Jejich hlavní přínos byl ten, že začali líp chápat nějaký vztah mezi jednotlivýma návštěvama, začali líp řešit nějaký atribuce, udělali si tam nějaký prostor pro nějaký pokročilejší analýzy. Tohle ten stav existoval dalších 7 až 8 let. Paralelně vedle toho Google, kromě webové analytiky, řešil ještě otázku mobilní analytiky, kde se nejdřív dostal na nějakou slepou uličku, kde se snažil i mobily narvat do tady těch Universal Analytics, což se mu úplně moc nedařilo. Takže poté, co si všichni do svých mobilních aplikací naimplementovali pracně a složitě a draze Universal Analytics, tak Google řekl, že to je slepá ulička, že tudy ne, přátelé. A vyrobil vedle nějaký úplně jiný, naprosto oddělený nástroj, který se jmenuje, nebo jmenoval, do dneška jmenuje Firebase. A proč o tom Firebaseu mluvím? Protože Firebase byl na rozdíl od Google Analytics postavený úplně jinak. Tam se moc nehrálo na nějaký návštěvy, na nějaký page views. Byl to mobilní systém a vlastně byl postavený tak, že všechno ve Firebaseu byly jenom události. Cokoliv, co se stalo v té mobilní aplikaci, ať to bylo otevření screeny, nevím, tapnutí někam, odskrolování, cokoliv, byla vlastně událost. Takže Firebase pak fungoval stylem, že jsem měl timeline událostí, na kterou prostě každým uživateli padaly všechny jeho akce, co udělal. Tohle se ukázalo jako docela užitečný koncept a Google vzal vlastně teďka v posledních letech to, že vzal ten Firebase a zpátky ho zobecnil i na weby. Chvíli tomu říkal Google Web Plus App nebo App Plus Web a vlastně v polovině roku 2020 tohle z toho z nějaký bety překlopil do nějakého produkčního režimu a nazval to Google Analytics 4. A takže Google Analytics 4 je, řekněme, další nová verze Google Analytics ve smyslu jejich filozofie, ve smyslu fungování, ve smyslu struktury databáze, jak fungují uvnitř a vlastně fungují úplně stejně jako ten Firebase, to znamená na rozdíl od starých Analytics, který byly
postavený na nějakých návštěvách, což byla ten středobotý věci ve starých Analytics, v těch, co byly teďka ještě do předloňské a pokračují dál, to je důležité si říct, ty Universal Analytics pokračují dál, tak v nich středobodem jsou návštěvy a všechno je směřovaný k návštěvám. Takže máme tam pak metriky jako délka návštěvy, míra okamžitého opuštění, konverzní poměr, úplně všechno, s čím běžně pracujete, je ve skutečnosti vstažený k návštěvám, což je na jednu stranu docela fajn, je to intuitivní, dobře se dochápe, na druhou stranu je to takový hrozně omezující pro nějakou pokročilejší analytiku. A čím více chcete analyzovat nikoli návštěvy, ale uživatele, jejich chování, chcete se ptát na takový ty otázky typu, tady ten člověk, který si u mě dneska něco koupil, kdy a odkud úplně kdysi dávno poprvé ke mně přišel, kdo byl ten úplně první zdroj, ze kterého ten člověk přišel. Chcete si klást otázky typu ten člověk chodí ke mně z 15 různých zařízení, potřebuje všechny splácnout dohromady do jedné timeliny a dívat se na něj fakt jako na uživatele a ne jako na sadu relativně izolovaných návštěv z různých zařízení. Tak tenhle okamžik vám začne ten koncept těch návštěv těch starých Universal Analytics strašně překážet. A Google Analytics 4 teďka nově právě přichází s úplně jinou filozofií, úplně jinou koncepcí, kde vepředu jsou události a uživatelé. Každý uživatel má svůj timeline a do ní napříč různýma webama, mobilníma aplikacema, prohlížečema, zařízeníma, do té jedné timeline každého uživatele padají jednotlivé události takhle v čase. A já se pak můžu dívat na tu timeline takhle jako celek a vidím, co se tam dělo a můžu se nějakým způsobem na to ptát. Tak já se můžu třeba zeptat, ukaž mi všechny uživatele, kteří ke mně poprvé přišli v červnu 2018 nebo 2020, samozřejmě za rok 2018 nemáme data logicky, ale přišli v roce 2020 a řekni mi, co dělají tady ty všichni uživatelé dneska, tady ta kohorta těch uživatelů. Ukaž si třeba, nebo jiný případ, podívejme se tady na timeline tady toho jednoho uživatele, všechno, co historicky dělal a z nějakých zvyklostí a pravidelností na té timeline zkusme něco dál vypredikovat, kdy příště přijde, jestli ještě přijde, za kolik si asi tak pravděpodobně objedná v příštím roce, co mu nabídnout jako příští produkt. Protože samozřejmě na té timeline já nemám jenom události typu objednávka, tam mám události typu kouknul se na tady ten konkrétní detail produktu, hodil si tady něco do hlídacího psa na cenu, už 4x přišel tady z té kampaně, která propaguje tady ten konkrétní produkt a tak dále. Strašně hezký koncept, navíc je hrozně jednoduchý, protože všechny ty komplexity a složitosti, které tam byly předtím, nějaký zabalování do návštěv, teďka řešit, co metodicky znamená návštěva, ona většinou byla definovaná blbě a tak dále, tak najednou Google Analytics 4 všechno tady to opouštějí a jednoduchý koncept typu mám jednu timeline a do ní mi padají všechny eventy a nad ním asi dělám, co chci, je úplně, úplně krásný a čistý a hrozně hezky se s ním dá analyticky pracovat z hlediska predikcí, z hlediska BI, z hlediska nějakých dalších výpočtů a reportingu. Tohle bylo velice, velice v kostce, co zhruba filozoficky znamenají Google Analytics 4, co novýho přinášejí, takhle na úvod. Kdyby vás to zajímalo nějak podrobněji, podívejte se na článek o Google Analytics 4 na DigiChefu, který jsem někdy loni napsal. Tam je to rozepsané do konkrétních detailů, nemá cenu to tady opakovat, když už je to napsané. Pojďme trošku dál k něčemu, co nás zajímá víc. A to, jestli Analytics 4 nasazovat nebo nenasazovat, jak je nasazovat, jaký je ten ideální postup a vůbec, jak k tomu celému dneska přistupovat. Takže začneme od základu, začneme implementací, čili jak je dostat do vašeho webu. Vemu to úplně ze široka nebo od bodu nula a půjdu pak do trošku užitečnějších levelů. Takže samozřejmě stejně jako jakýkoliv Google Analytics předchozí, i standardní Google Analytics 4 mají nějaký svůj nativní měřící kód, klasický JavaScript, který prostě vemete z webu, flaknete ho do svého webu a on tam něco měří. Co se týká tady toho kódu, ten už jste asi možná někde viděli, protože on je ve skutečnosti úplně stejný a vypadá úplně stejně jako měření do dosavadních Universal Analytics 4. Poslední verze měřícího kódu, takzvaný GTEC,
verze toho měřícího kódu, což je něco, co existuje posledních už několik let, tak funguje v Universal Analytics a vlastně už tehdy se to navrhovalo s tím, že je to docela dobře postavený, docela dobře navržený a že úplně stejně by to mohlo pak fungovat pro ty GA4, aniž by se pak musel nějakým způsobem měřící kód vyměňovat. Čili pokud chcete přidat nové měření do již vašeho stávajícího webu, pokud mě máte implementovaný jenom takhle natvrdo nativní měřící kód Google Analytics, tak nejjednodušší cesta, jak tohle z toho udělat, je přidat tam další řádek gtag config něco, kterým dáte další IDčko, tentokrát IDčko těch vašich GA4-ek a vlastně všechno, co se od teďka dál stane, se vám měří zároveň do těch starých univerzů i do těch nových Analytics. Celý to funguje tak, že ten základní měřící kód, který máte v té horní půlce té prezentace, tak sám o sobě už rovnou odesílá page view, což je trošku rozdíl proti předchozím verzím Google Analytics. Ty byly takový explicitnější a popravdě takový jako čitelnější, protože ve všech kdysi dávno verzích Analytics měřících kódů bylo napsáno něco jako track page view, send page view a bylo jasný, co ten kód dělá. Tady je to takový magic, protože dáte tam tady ten měřící kód, kde je jenom napsáno config a ono vám to najednou změří page view. OK, dobře. Ale funguje to tak, je to dobrý vědět, nemusíte nic dělat, jakýkoliv měřící kód do obou dvou těch properties, ať do těch univerzů, tak do těch čtyřek, změří page view. Já jenom dodám jednu věc, já jsem říkal, že vlastně ty Google Analytics 4 jsou jenom timeline eventů, jo? Že ve skutečnosti oni nemají nic jako page view, jako termín, pojem sám o sobě. Oni nemají nic jako speciální nějaký jednotku nebo nějaký datovou strukturu, model, něco, co by bylo jako transakce nebo zobrazená stránka. Všechno ve čtyřkách jsou události. Ty události mají nějaký svoje názvy. Ty názvy si můžete vymýšlet úplně naprosto libovolně podle sebe a vedle toho, že si můžete vymýšlet ty eventy, který jich tam chcete pustit, jak chcete, tak vlastně existuje nějaká sada doporučeného názvosloví, doporučených názvů, tak je to ale opět jenom konvence. A jeden z těch názvů je page potržítko view, page view. A vlastně do GA4 tady to funguje tak, že když se tam dá tady ten základní měřící kód, tak to zjednodušeně řečeno pošle do těch GA4 událost, která se jmenuje, název té události je page potržítko view, a má tam k sobě nějaký další doplňující parametry, který dál specifikujou, co to je za stránku, jaký má titulek a tak dále. Ještě jedna věc poslední, pokud vy jste zvyklí ze starých Universal Analytics, když se mluvilo o nějaký události, takže událost bylo opravdu, že se tam zavolalo něco jako send event nebo track event nebo něco takového. A víte, že možná si pamatujete, že události ve starých Universal Analytics mají naprosto pevnou datovou strukturu, že mají v zásadě nějaký tři parametry, event action, event category, event label a pak ještě volitelný event value, jako čtvrtý volitelný parametr. A do těch jste se museli vejít se vším, tak v Google Analytics 4 je tady to výrazně volnější. To znamená, že vy můžete opravdu poslat úplně jakoukoliv událost, kterou si jakkoliv nazvete, a k ní si udělat vlastně jakoby asociativní pole, klíč hodnota, úplně jakýchkoliv parametrů, který chcete. Nemusíte ani předem nikde registrovat. Co tam pošlete tím kódem, to se tam prostě změří. Jo? A samozřejmě, ta page view tam nějaký ty základní parametry, jako nějaký prostě page title a URL a tak dále, posílá sama, ale když vy chcete si poslat úplně nějaký vlastní event, tak to není nic jednoduššího, to je ta druhá půlka teďka tady toho obrazovky, zavoláte gtag event, dáte tam název toho eventu, tady mám login, ale může tam být klidně třeba kliknutí na tlačítko, klidně i česky, to tam můžete napsat úplně jak chcete. A do parametrů v chlupatých závorkách, klíč hodnota, si pak posíláte naprosto, co chcete. Název tlačítka, dvojtečka, nevím co, submit, barva tlačítka, dvojtečka, červená. Úplně jak chcete. Samozřejmě, že v okamžiku, kdy byste si takhle tam vymýšleli úplně názvy, jaký chcete, máte v tom naprostou volnost, GA4 vám v tom nějak nebránějí, ale
Možná je dobrý mít nějakou konvenci napříč různýma webama, napříč různýma systémama. Když prostě budu chtít pak analyzovat nějakým systémem univerzálním třeba transakce, tak by bylo fajn, aby třeba se mohl spolehnout, že napříč všema Google Analytics 4 se třeba transakce jmenuje stejně, že ten event se bude jmenovat nějak jako purchase třeba, že revenue se bude jmenovat, parametr s revenue se bude jmenovat food revenue, anebo je to jednou obrat, jednou tržba, jednou income, já nevím. A proto Google nenutí vám to, ale silně doporučuje sadu různého názvosloví, ať už pro ty události, názvy událostí, tak pro jejich jednotlivý parametry. Tady na tajtom slajdu dole je odkaz na dokumentaci, kde pro i ty jednotlivé vlastně oblasti, ty vertikály, jsou doporučený ty jednotlivý názvosloví, takže rozhodně je, pokud to jenom trochu jde, tak je prosím dodržujte, předejdete tím hrozně moc problémům z hlediska nějakých budoucí srozumitelnosti, napojitelnosti na další nástroje a tak dále. Plus zároveň samozřejmě i samotný Google Analytics jako takový doufají, že jim některé věci tam pošlete správně nazvaný. To znamená, pokud budete následovat to názvosloví třeba událostí pro poslání objednávky, nákupu, košíku, tak v ten okamžik oni to dovedou sami rozeznat a spadne vám to správně do reportu e-commerce, což je něco, co asi bych chtěl. Ale když si to nazvete úplně jinak, nazvete si to fakt event objednávka, tak se vám to změří úplně stejně, jenom prostě se vám to pak nespáruje s těma reportama a v těch e-commerce reportech uvnitř Google Analytics budete mít samý nuly. Tak, to bylo implementace nativní. Samozřejmě to, co ale je best practice a nějaký, řekněme dneska, průmyslový standard, je nervat vůbec měřící kódy přímo do zdrojáku, narvat tam místo toho jenom měřící kód Google Tag Manager a všechny věci si pak naklikávat veškerý to konkrétní měření v rámci Google Tag Manageru jako takovýho. To znamená, že to, co vy chcete, je vyházet ze svého zdrojáku úplně všechny měřící kódy, nejenom Analytics, ale i Google AdWords, Facebookový pixely, S-klikový kódy, všechno možný. Co nejvíc kódů vyházet ven, nechat tam jenom Google Tag Manager a pak si to jednotně hezky, centralizovaně a pod kontrolou spravovat to, co se vám na té které stránce nebo při té které události spouští, tak si vlastně spravovat Google Tag Manageru. V ten okamžik vy stejně musíte do toho Google Tag Manageru poslat nějaký ty metadata, všechny ty parametry. Ty se posílají přes takzvaný data layer. Data layer není nic jiného zase než nějaký objekt v chlupatých závorkách klíč hodnota, tam posíláte prostě informace, které tam potřebujete. A v okamžiku třeba, když chcete říct, něco se stalo na té stránce, nějaká událost, tak do Google Tag Manageru pošlete přes data layer push nějaký event, který se nějak nazvete. Ale to, co musíte udělat pak samozřejmě, protože tohle vám nic nezměří, tohle jenom pošle tady ty data s tím klíčem event, v našem případě customize card třeba, do Google Tag Manageru a v tom Google Tag Manageru pak musíte naklikat, hele, když přijde nějaký tady ten event, tak se má stát něco. A co se tam má stát? Má se doposlat do Analytics, má se to poslat do nějakého remarketingu, má se doposlat do Facebooku, do Pixelu, chci něco ještě, já nevím, překreslit, personalizovat, cokoliv. Jo? Takže celý je to o tom vlastně naklikat si ty správné tagy potom v tom Google Tag Manageru už myší a klávesnicí. Zase, stejně jako na předchozím slajdu Google Analytics měli ten úvodní vlastně config část a potom jste tam mohli posílat dodateční eventy. V Google Tag Manageru to funguje úplně stejně. V Google Tag Manageru pro Google Analytics 4 jsou dva různý typy. Jsou dva různý typy. Jo, pardon, ještě jedna věc, co jsem zapomněl, je tady Google Tag Manager for WordPress, což je nějaký plugin asi nejrozšířenější zdaleka ze všech. Předpokládám, že většina z vás ho znáte, kdysi dávno se to jmenovalo Duracell Tommy Google Tag Manager plugin, cosi. Teď se to jmenuje takhle. A samozřejmě ve WordPressu je úplně zbytečný matlat do zdrojáku nějaký data layery a všechny jako dělat ručně, protože tady ten plugin vám většinu těch věcí udělá sám, jenom si tam něco zaškrtáte a jenom to, co si tam nezaškrtáte, tak si tam můžete pak jako nad to doimplementovat. Tak a v okamžiku, kdy teda mi to přijde do
do Tag Manageru, aby jsme se vrátili zpátky. Tak první typ tagů, který tam je, tak je konfigurační tag GA4 Configuration, což dělá přesně to, že se tam nasetujete, do kterého property, do kterého IDčka chcete měřit. Zároveň tady ten konfigurační tag, stejně jako ten nativní měřící kód, rovnou odešle page view. Jo, takže vidíte, že třeba tady je nastavený hezky, že se prostě tam spouští ten trigger dole, spouští se na all pages, na úplně všech stránkách. A vedle toho, v okamžiku, kdy chcete vytriggerovat nějakou další dodatečnou událost a poslat ji do Analytics, což je právě ten základ té práce s těma Google Analytics 4, ne sbírání page views, ale že si tam sbíráte různé další události, ať už na základě toho, že vám z datalayeru přišla nějaká explicitní událost, nebo že se něco stalo na webu jako takovým, že tam máte nějaký listener na to, že někdo někam kliknul, někam odskroloval, něco s tou stránkou udělal, tak ten okamžik vám pak potřebujete vlastně druhý typ tagů, a to jsou normální event tagy v GA4, kde prostě vyberete event name, jak chcete ten tag do těch analytics nazvat. A opět připomínám, že je fajn, když to bude následovat ty doporučení a ty konvence od toho Google. A samozřejmě opět dáte trigger, kterým říkáte, kdy se má ten event nasetovat. Velice rychlé doporučení na rozdíl od starých Universal Analytics, kde se hodně v Google Tag Manageru jelo nějakýma generickýma event tagama, jak už je, kdykoliv tam spadnul z datalayeru jakýkoliv tag, který jsem neznal, tak on ho jenom vzal, vykopíroval a poslal do Analytics. V GA4 je dobrý best practice tohle z toho nedělat a pro jakýkoliv typ eventu, který tam chci poslat, tak založit explicitně jednu značku v GA4. Máte tam krásný přehled po tom, co se vám spouští, kdy se vám co spouští, jaký parametry hlavně se s tím, kterým tagem posílají, protože s každým eventem prostě chcete poslat úplně jinou sadu parametrů a tak dále. Tak, máme naimplementováno. Co se týká interpretace, nebo řekněme obecně práce s datama, zase Google Analytics 4 mají několik levelů, na kterých se můžou pohybovat. První je samozřejmě nějaký rozhraní UIčko, klasický Google Analytics 4. Jestli jste zvyklí na starý dosavadní analytiksy, tak si určitě všimnete, že má v tom menu trošku jinou strukturu, je tam trochu jiná logika dělení toho menu, je to dělaný víc vlastně s ohledem na uživatele, na nějaký life cycle toho uživatele, akvizice, jaký má engagement v rámci těch stránky, co tam přišel, máte tam i speciální právě sekce s úplně všema událostma, monetizace, retence, což je něco, co mi jako zásadně ve starých analytics chybí, protože principiálně prostě nedovedou pracovat s tím dlouhodobým životem toho uživatele a podobně. Jo, takže logika rozhraní je pak dost podobná, furt tam pracujete s nějakýma dimenzema, metrikama, segmentací a tak dále. Ale to, co je důležitý, že tím, jak jsou GA4 hrozně obecní, můžete si tam posílat úplně jakýkoliv eventy chcete, tak to rozhraní vám nikdy nebude dostačovat k tomu, co chcete ve skutečnosti analyzovat. A taky to není účelem a očekáváním. Ten hlavní prostě funnel a use case od GA4 je ten, že si pak všechny data z něj vylejete do BigQuery. BigQuery je normální cloudová databáze, hodně výkonná, připravená na velký data, složitý dotazy a tak dále. A ten hlavní use case je ten, že v BigQuery si budete nad těma surovejma datama, co řádek to event, nějakým způsobem selektovat, agregovat, grupovat a naučíte se prostě jednoduchý SQL a děláte s tím úplný zázraky. Protože v ten okamžik BigQuery můžete pak posílat ty vyselektované data přesně, jak jste si je naselektovali, jak jste je potřebovali, kam chcete, do tabla, do Power BI, do Data Studia, do nějakého vašeho BIka, do nějakého vašeho RPčka, CRMka, cokoliv. Tak, otázka, jestli na GA4 vůbec přejít nebo nepřejít. Dneska je to tak, že GA4 ještě prosím vás nejsou úplně hotový produkt. Už to sice dávno vystoupilo z bety, ale i přesto
nemá cenu nikam pospíchat. Furt i nadále používejte Universal Analytics, nevím, jak dlouho je budete používat, ale prostě nejspíš jako ještě pár let to určitě trvat bude a není vůbec kam spěchat. Jsou samozřejmě use casey, kde ty GA4 bude potřeba nebo užitečný použít dřív, weby, které mají nějaký mobilní aplikace u sebe, typicky hodně obsahový weby a tak dále. Naopak prostě, když mám e-commerce web, tak si ještě klidně nějakou dobu na překlopení na GA4 jako primární analytický nástroj počkám. Ale to neznamená, že nemáte začít ty data sbírat hned teď. Založte si už hned teď GA4, už včera bylo pozdě. Začněte tam ty data už teď sbírat. Sic budete třeba rok, dva ještě používat i starý Universal Analytics jako svůj primární analytický nástroj. A vlastně pak se bavíme o něčem, čemu i Google říká oficiálně dual tracking, čili padají mi ty data v nějaký podobě do obou dvou systémů. Tam je důležitý jenom, abyste si to hned nezahnojili od začátku. Máte hroznou výhodu, máte krásný, čistý, nový systém. Tak držte si tam pořádek, dokumentujte si to od začátku, držte to čistý. Když v okamžiku, kdy máte nějakou událost a víte, že máte mobilní aplikaci, máte web a máte, já nevím, ještě nějakou další, bůh ví co, tak ať prostě ze všech těch jednotlivých data sourceů, těch míst, vám tam ty třeba ta stejná událost padá stejně nazvaná, ať se vám nestane, že prostě jedna ta samá událost se jednou jmenuje purchase, po druhý order, po třetí objednávka, protože to padá ze tří míst, ať se vám tam ty data hezky potkávají čistě. A aby se vám tady to nerozklížilo, tak vřele doporučuji, a abyste se to neudělali nějaký overkill projekt, začněte s málem, opravdu. Radši se do těch GA4 na začátku měřte míň, klidně zatím jenom nějaký screeny z aplikace a page views z webu a pak postupně jeden po druhým tam velice pečlivě vybraný přidávejte ty eventy. Nechtějte udělat žádnou mega implementaci, že teďka budeme rok něco implementovat a pak najednou tam bude mít všechno. Ten systém je připravený na to, že se postupně obohacuje, že se tam postupně přidávají další a další věci. Ta databáze i s málem dovede vám něco říct a když tam začnete posílat jiný typ událostí, tak najednou bude jenom zajímavější a trošku užitečnější. A poslední zásadní věc, neobezujte se jenom na reportovací rozhraní těch Google Analytics. Od začátku prostě používejte Google BigQuery a v hlavě si to nastavte tak, že prostě ten hlavní use case a ten hlavní prostě jako princip používání GA4 je vylití surových dat do BigQuery a selektování tam. Rozhraní bude vždycky omezený a bude k ničemu. Tak, kde se o tom dál naučit? Například připravu školení mělo by být letos na jaře, takže v okamžiku, kdybyste chtěli dostat nějaký avízo, tak si tady na adrese bit.ly lomeno školení GA4, nechte e-mailovou adresu a až to školení bude vypsané, tak vám dám vědět. To je všechno, děkuji za pozornost a hezký zbytek konference. Ahoj Honzo. Ahoj. Máme strašně málo času, tak já skočím k té jediné otázce, co stihnem. A dotaz je, mám nechat na webu i UA, Universal Analytics, i GA4, vidím v GA4 i data z UA, pokud na něj přejdu. Jo, já vidím, že tady ta otázka se opakuje vícekrát. Zkusím to ještě jako jednou zopakovat nebo vypíchnout. Opravdu rozhodně dává dneska smysl i nadále pokračovat v Universal Analytics ve všech normálních případech. To znamená, pokud mám s nima už pracuji dlouhou dobu, jsem na ně zvyklý, používám to primárně k vyhodnocování zdrojů návštěvnosti, k nějaký vyhodnocování efektivity e-commerce, mám e-shop a tak dále. Na druhou stranu dává smysl rozhodně už vedle toho paralelně tím dual trackingem, o kterým jsem mluvil v té přednášce, začít sbírat data i do GA4, prostě ať tam jsou a ať za rok, za dva na ně přijdeme, protože dost pravděpodobně nebude existovat, no to ani principiálně moc nejde nic, jakože bych chtěl v budoucnu přejít na GA4, takže by se mi jako ty starý analytiky nějak jako přemigrovali a přehráli do GA4, do nový databáze. Tam asi žádná taková konverze nebude, takže určitě chci paralelně už začít sbírat věci, až třeba za dva roky, za rok, za dva začnu používat i GA4 nějak jako produkčně intenzivně, abych už je tam měl nazbíraný.
Jo, ale jsou samozřejmě dokonce i výjimky, kde dává smysl GA4 naprosto intenzivně a jako produkčně, jako hlavní primární nástroj používat dneska. To jsou prostě jednak věci, kde mám třeba typicky obsahový weby, protože Google Analytics 4, starý Universally, nebyly nikdy moc v reportingu obsahových webů úplně dobrý. Takže ten event-based přístup je na to super. A druhá věc, kdy už dneska to fakt intenzivně používat, jsou případy, kdy potřebuji pracovat s těma uživatelsky a eventově orientovanýma datama nějak jinak, třeba pro nějaký predikce, pro nějaký machine learningy a tak dále. Tak jo, Honzo, další otázky tě poprosím, jestli by si zodpověděl ve foaje. Jasně, sejdeme se hned za chvilku ve foaje, jdeme na to. Tak jo, a díky moc za přednášku. Tak já užijte si zbytek konference. Ahoj.